Strana 23 před čestým cvičením je rámeček. Vidím zde původní délka zkrácená o jednu čtvrtinu, zkrácená na jednu čtvrtinu. Pojďme se podívat tady na to video. Tak, co tady uvidíme? Máme tady tu původní délku zkrácená o jednu čtvrtinu. Aha, ubyde jedna čtvrtina. Ubydou dvě čtvrtiny, zkrácená o tři čtvrtiny, ubydou jeden, dva, tři čtvrtiny. No a když zkrácená o čtyři čtvrtiny, tak zmizlo všechno. Jo, tak to znamená zkrácená o původní délka a zkrácená na. Jedna čtvrtina ubila a zůstaly dvě. Zůstaly dvě čtvrtiny, zkrácená na jednu čtvrtinu, zůstala jedna čtvrtina. Aha, takže tady je důležité to O a Na. Když zkracujeme O, tak ubíráme a když zkracujeme Na, tak to určujeme na tu délku, která je tady zapsaná. Fajn. Tak jdeme do šestého cvičení vyřešte slovní úlohy. Úloha A. Díky novému mostu se cesta mezi Lhotou a Osadou zkrátila na třetinu a nyní měří 10 km. Kolik měřila cesta mezi Lhotou a Osadou dříve? Tak já si tady vezmu takhle... Udělám si tady čáru, to je ta původní cesta a oskrátila se na jednu třetinu. Rozdělím si to tak přibližně na třetiny. A na tuhle část, na tuhle jednu třetinu se to zkrátilo a to nyní měří 10 deset. deset kilometrů. Takže když to nyní, ta jedna třetina měří 10 kilometrů, tak další třetina je zase 10 kilometrů a další třetina je taky 10 kilometrů. Takže 3 x 10, protože jsou 3 třetiny, rovná se, takže 3 x 10 kilometrů rovná se 30 kilometrů. Takže ta původní délka, když se podívám tady na tu mapku, to je tady ta přes ten starý most, takhle se to muselo objíždět, tak je 30 km. Jo? Jo, výborně, tři třetiny z cesty. Tak, teď se podíváme na B. Díky nové silnici se cesta mezi Jinovém a Karlovém zkrátila o třetinu a nyní měří 12 km. Jak dlouhá cest byla cesta mezi Jinovem a Karlovem dříve? Tak B. Zase si tu cestu narovnám takhle na osu. A tu Mezi zkrátila se o třetinu. Takže jestli tady to jsou třetiny, takže o tuhle jednu třetinu se zkrátila a nyní měří, čili ten zbytek měří 12 kilometrů. Čili dvě třetiny z cesty, z té celé, z cesty, měří 12 kilometrů. No a já potřebuji vypočítat tu jednu třetinu. Jedna třetina, posuneme si trošku z té cesty, takže to je 12 děleno dvěma, to je 6 km. 6, 6, takže i tohle je 6. No a celek, to jsou 3 třetiny z celé té cesty. No, takže 3x6, 12. 3x6, 18 km, vidíte to. Tak, celá cesta po té silnici měřila dříve 18 kilometrů. Jo, je to tak. Takže pozor na to, pozor na, jestli je ve slovní úloze napsáno zkráceno na něco, anebo zkráceno o. Něco. Pokud byste to ještě nepochopili, tak se vraťte na začátek tohohle videa a puste si ještě jednou ten začátek tu animaci toho žlutého rámečku.